svého pastýře duší, a to je Ježíš Kristus. Za vaše hříchy nezemřel papež, za vaše hříchy nezemřela Marie, za vaše hříchy nezemřel žádný svatý, za vaše hříchy dokonce nezemřel ani nějaký apoštol, Petr, Pavel nebo Apollo, za vaše hříchy zemřel jenom Ježíš Kristus. A jenom on má tu moc na nebi i na zemi odpouštět lidem hříchy. A díky Bohu, že on je živý, tak můžeš dnes kdykoliv k němu mluvit, vyznat se mu ze svých hříchů a tohoto živého Ježíše Krista požádat, aby se nad tebou smiloval a tvoje hříchy odpustil. A on je hojný v milosrdenství. Je sice strašlivý ve svém hněvu, je Bůh, ale hojný ve svém milosrdenství. On neodvaruje žádného kajícího hříšníka. Proto běžte k Ježíši, dokud je čas, lidi. Abyste nepromarnili čas vstupu do Božího království. Protože ta doba milosti jednoho dne skončí. Jednoho dne se ty dveře do nebe zavřou a už bude pozdě na spásu, už bude pozdě na pokání. Ve chvíli, když zemřeš, už není žádný očistec, už není žádná možnost nápravy. Potřebuješ mít odpuštěný hřích dnes. Dokonale odpuštěný Kristem. Když Ježíš odpouští hříchy, tak je odpouští dokonale, odpouští je všechny. A dává ti svoji spravedlnost. Zbavuje tě tvé nespravedlnosti a dává ti svoji spravedlnost. A tím se my chlubíme. Praví křesťané se chlubí Kristem. Nechlubíme se nějakou církví, nechlubíme se papežem, kardináli nebo nějakými jeptiškami. Chlubíme se Kristem. Dokonce se ani nechlubíme nějakou 2000letou historii, což je další jenom mýtus katolické církve, že si přivlastnili, i to rané křesťanství si přivlastnili pro sebe, tak jako si pro sebe katolická církev přivlastnila církev s Metodiem, a přitom to byla katolická církev, která církev s Metodiem pronásledovali. Katolická církev to byla katoličtí kněží, kteří vyháněli Cyrila s Metodiem a jeho žáky z Velké Moravy. A dneska si ho přivlastnili, znárodnili si ho pro sebe katolici, jako by to byli nějací jejich svatí. A přitom je pronásledovali, zakazovali jim kázat ve staroslovenštině. To byli katolici, kdo zakazovali kázat Konstantinovi a s Metodiem ve staroslovenštině jejich žákům. A dneska si katolici přivlastnili tuhle tu tradici, která jim nepatří. Konstantin s Metodiem nebyli žádní katolici, přišli z Byzance. Protože si je katolici přivlastňují a tak si přivlastňují spoustu věcí. Takhle oni deformují historii křesťanskou a lžou vám. Žou vám, když tvrdí, že mají posloupnost od samotného Petra, že mají papežskou posloupnost od samotného Petra. V tom vám žou. Žádnou takovou posloupnost nemají. Zkuste se dovat dnešního papeže Františka s Petrem. Nesrovnatelné. Ten liberální levicový antikrist František je nesrovnatelný s rybářem Petrem, služebníkem Kristovým. Protože za tvé hříchy, za moje hříchy, už zaplatil Syn Boží, Pán Ježíš Kristus. Pán Ježíš Kristus přišel, aby zcela vyrovnal dluh tvůj. Ale pokud odmítneš to, že za tebe někdo zaplatil, tak budeš muset platit sám. Takže vyber si život, anebo smrt. Je na tobě, co se vybereš. Možná dneska je poslední příležitost, kdy to můžeš udělat. Možná, že už za pár sekund tady ani nebudeš. To je na tobě. Ale teď v tomto okamžiku máš možnost přijat Ježíše. Máš možnost přijat Ježíše, ale taky ho můžeš odmítnout. Jak tady ten, to stvoření, co tady šlo. Ale je to na tobě, to rozhodnutí za tebe nemohli udělat rodiče, když tě přinesli do nějaké, ani nevím, jak to nazvat, to není ani chrám, to přeci není možné, protože v Biblii čtete, že jedno z přikázání, druhé přikázání říká, nezobrazíš si Boha ničím a ani se mu nebudeš klanutí. Budeš milovat Boha, Pána svého, z celého svého srdce, celou svou duši a celou svou silou. A on proto poslal svého syna, Pána Ježíše Krista, aby ty neměl dluhy, abys mohl mít věčný život. Já jsem rád, že se usmíváte, protože začínáte chápat, že bez oběti Pána Ježíše Krista nemáte žádnou naději. Ano, teďka se můžete jít opít, zpetovat, zahlušit hudbou, ale zítra je velice pravděpodobné, že se probudíte s kocovinou a
že... A nebo se vůbec neprobudíte. A pak budete stát před soudcem, který v Božím slově v Biblii se píše před očima toho, jehož se budeme zodpovídat. Není nic skryté, ale... ...lidé a že je tady Bůh. A že ten Bůh je dobrý, že ten Bůh je spravedlivý. A ten Bůh se postará jednoho dne o to, aby byla naplněna veškerá spravedlnost, aby v spravedlnosti bylo učiněno zadost. A co to znamená? Co to mimo jiný znamená? Že spravedlnosti bude učiněno zadost. Že všechno zlo, všechen hřích, který byl spáchán, bude potrestán. A to včetně tvýho hříchu. To není nějaký abstraktní hřích nebo nějaký zlo, který se děje jenom někde v nějaké válce, nějaký stovky kilometrů daleko. Ne, zlo se děje tady a zlo, a co je? Kdo produkuje to zlo? Co produkuje to zlo, který se tady děje? Je to zvrácený lidský srdce, je to hříšný lidský srdce. A to hříšný srdce nemá jenom nějaký ultimátní zloduch, jako byl Hitler, dneska mnozí mají za ultimátního zloducha Putina a podobně, ale to zvrácené srdce, hříšné srdce máš i ty. A potřebuješ si to přiznat, potřebuješ to pochopit, protože jsi hříšníkem, že jsi na cestě do záhuby, že jsi na cestě do pekla, na cestě do zatracení. A že je tady Bůh, kterýmu se budeš jednoho dne zodpovídat. Přímo Bohu, přímo živému svatému Bohu, tomu té nejdokonalejší bytosti, která je. Bůh je, Bůh vždycky byl a Bůh vždycky bude. A tento Bůh má právo, má nárok na to, abys mu skládal účty ze svého života. A proč? Protože tento Bůh tě stvořil. Kdyby Boha nebylo, kdyby Bůh nechtěl, tak na tomto světě ani nejseš. Kdyby Bůh nechtěl, tak nestvoří tento svět, tak nedá, že se tady budou rodit lidi, nebo že se narodíš konkrétně ty. Ty jsi Božím stvořením. A jednoho dne se budeš Bohu zodpovídat, Bohu vykazovat. A co po tobě Bůh chce? To je dobrá otázka, na kterou bys měla znát odpověď. Co si Bůh od tebe žádá? Jaký jsou ty Boží požadavky na tvůj život? Proč tady na zemi vlastně jsi? Jsi tady proto, aby si se svým životem dělal, co chtěla, abys řešil, abys chodil na toto místo, aby se tady oddával alkoholu, marihuaně a dalším všelijakým návykovým látkám a drogám. Ne, proto tady nejsi. Ty jsi tady proto, abys poznal Boha Stvořitele, abys ho poznal skrze Pána Ježíše Krista a abys mu stál slávu, aby se mu podřídil, abys ho uctíval, abys uznal, že on je tím dobrým stvořitelem a že není na této zemi ani pod nebem, ani nikde nikdo lepší než on, protože on říká to přikázání, který Pán Ježíš Kristus říká, je miluj Boha vší svou silou z celého svého srdce. A zhromažďujte se po hlavě chlapy, kde neníčí ani mé, ani nás, a kde zloději nevykupávají, nekradou. A jak si můžete zhromáždit v nebi? V prvé řadě tam máte dát ten největší svůj poklad. Ten, nebo máte si uložit svůj největší poklad. A to nejsou vaše peníze, nebo akcie, nebo bitcoiny. Ten největší poklad je tvoje duše, tvůj vlastní život. Ten si máš uložit kolu do nebe, který tam si žádný zloděj nedostane, aby tě okradl ten poklad, aby tě ho vzal. Protože ta duše, té chvíli, když si svěříš Bohu, je strážena všemohoucím Bohem. Ježíš Kristus říká, nikdo, který věří mé ovečky, nikdo nevěděl z mých ruky, nikdo nevěděl ani ďábel. Věřící do člověka, který spoléhá na Ježíši Krista, nemůže to člověka vyrvat z Boží ruky z Ježíšovy ruky. To je to, co musíte udělat. Svoji duši,
si uložit, zhromáždit, dát ho na pou, směří pou Ježíši Kristu, který je živý. Ježíš není nějaká ukřižovaná soška někde na krucifixu, jak to vidíte v posteli. Ježíš byl si se ukřižován a to sundal z kříže, dán do hrobu a třetí den dostal z mrtvých. A ta doma neumírá, ale žije. A protože žije, tak tě může slyšet. Může slyšet tvá volání, může slyšet tvoje prosby, může slyšet tvé modlitby. A protože je živý a má moc, tam také může na tvé modlitby a prosby odpovědět. Ale otázka je, jestli se modlíte v souladu s Boží vůlí, jestli se modlíte jenom pro své sobecké zájmy, ale na první místo se nemodlíte o odpuštění svých hříchů, tak proto voláte. Sláva Kristu, lidi, obraťte se ke Kristu, dokud je čas. Pokud trvá čas Boží milosti, protože jednoho dne Bůh přijde znovu, aby soudil. Vás Pane Bůh soudí do jednoho dne, jestli se včas neobrátíte, včas neučiníte pokání. Tak budete muset skládat účty ze svého života, proto muset platit za to, jak jste se provinili vůči zákonu Božímu, jak jste hřešili, žili sobecky, žili jenom sami pro sebe a nezdali jste slávu svému vlastnímu stvořiteli, který vám dal život, zaopatřuje vás životem i v této chvíli vás zaopatřuje Bůh životem. A je to velká milost, že on zaopatřuje životem i ty z vás, kteří právě odmítáte, rovnáte se Bůh, nebo říkáte, Bůh neexistuje, i ty ateisty, Bůh zaopatřuje životem, protože Bůh je milosrdný. Ale jednoho dne Bůh také bude muset projevit svou spravedlnost a bude muset soudit a oddělit spravedlivé od nespravedlivých. Spravedliví půjdou do nebe, ale nespravedliví půjdou páleni jako plavy v nenasytelné ohni. A vy jste nespravedliví, protože nemáte spravedlnost Kristovu. Jste nespravedlivými lidmi. Vaše skutky o tom svědčí. Jste pošetili lidé. Jste pošetili lidé. Dívky tady chodí mnoha z nich poloobnažené, skoro polonahy. Někde kluci chodívali prostitutky někde na E55 nebo někde. Tak dneska chodí mladé dívky. Proč? Tam dali svoji vlastní důstojnost, tam dali svoji vlastní sebehodnotu, který ďábel je podvedl a domluvil jim, že se musí vystavovat polonahé všem lidem na oči. Kde je důstojnost takového ženy, který muž, který je častým mužem, byl rozdíl zájemu nic takového. Jaký je čas obrátit se ke Kristu? Biblia říká, že se žena má obrátit v sumě, že to, co se Bohu na ženě líbí, je tichý a pokorný duch, že to je, co Bohu se vzácné. A dneska feminismus ženy udělá nějaké pochlapy. Feminismus ženy okradl to štěstí, o ten pravý smysl jejich života, kterým je. Být doma, vazit a rodit děti. To je pravý účel ženy. Tam je žena opravdu šťastná. A není dělat kariéru, zabíjet svoje děti při potratech, kdyby to nějaké hormonální antikoncepční pilulky. To je zkáza duše ženy. Ten feminismus a ta levicová ideologie vás obohala. Vy potřebujete opravit svoje myšlení na základě Božího slova, na základě Bible, který je věčným Božím slovem, který je dokonalým návodem na šťastný a úspěšný život. Ne podle kritérií tohoto světa úspěšný život, ale podle těch absolutních Božích kritérií úspěšný život. A úspěšný život je takový život, který je žitý pro Boha, který není žitý pro tento svět, který má ten pro hmotu, ale úspěšný život je ten, který je žitý pro Boha, pro věčnost, pro věčnou slávu, pro to, co vás převyšuje, pro ty vyšší hodnoty Boží ideálu, pro Ježíše Krista. Takový život je úspěšný, to bude žitý pro Ježíše Krista. A všechno, co je vykonáno mimo Boží vůli, je nakonec ztrátou pro tebe. Jakmile zjistíš, že to byla ztráta, že to byl špatně investovaný čas, jako to letárku, špatně investovaný čas, špatně investovaná peníze. Nakonec budeš jenom o několik stovek chudší, ráno možná v nějaké depresi nebo v kucovině, nebo v jeden čem, a zjistíš, že to byla promarněná naděje. Dneska tam jdete s nějakou naději, očekáváte od toho, co? Nějaké povyražení, nebo že potkáte životní lásku, nebo aspoň nějakou ženskou hrdosti, co od toho očekáváte, většinou z toho se vůbec nenaplní. Právě budete s protaženými obličeji odtud ze svítání, unavení, na druhé stupně nějakých drogách s kocovinou a zjistíte, že váš život je ještě prázdnější, než byl předtím, než byl v této chvíli. Jste podvedení ďáblem. Ďábel přišel, aby člověka okradl o pokoj, o spásu, o život.
Ježíš Kristus říká, říká, Bůh nazývá ho nepřítelem. Říká nepřítel, přicházím, aby zabil, kradl a ničil. Zabil tvou duši, ukradl ty oštěsky, ukradl ty otroky a zničil tvůj život. Skrze lež tohoto světa. Zvána ty zvířatů, předvoz, předčeník psovi, zvána dala ohodaná kost. Ohodaná kost, že budeš šťastnou, aspoň na chvíli. Nebo nějakým nemanželským sexu, nebo při pornografii doma někde, stávalo se uchájet. A jak potřebujete, aby do vašeho života vstoupila Boží moc, aby Boží síla vstoupila do vašeho života, aby Bůh proměnil vaše životy, naprosto dokonalé z gruntu, protože Bůh se nezabývá nějakým retušováním. Bůh není žádný troškař, on se nezabývá nějakým opravováním charakteru tu a tam. To dělají nějací koučové a nějací influenceři a nějací mentální trenéři. Ty dělají takovéhle ten pomožní věci, ale Bůh se zabývá radikální proměnou člověka. Bůh totiž dává lidem zjištění, který zvývá jméno Pána Ježíše Krista, tak Bůh jim dává úplně nový život. Úplně nový život. Jak říká, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuli, ale všechno činí nové. Přijďte ke Kristu, vstupte do Ježíše Krista vírou. Stavte se jeho následovníky, Božího Syna, a on vás nikdy nesklame. Tvoje bližní, tvoje blízcí tě možná zklamali. Tvoje žena tě zklamala, byla ti milorná, nebo jste se rozhodli, nebo nějaká družka přítelkyně. Lidské vztahy jsou převrácené a rozvrácené v této společnosti v 21. století. Protože každý jde hrdí sám na sebe, každý sobecký si hrdí na svém písečku. Už se vytratila společnost, už se vytratilo to Kristovo přikázání, kde říká Ježíš, miluj bližního svého jako sebe samého. To už dneska lidi neposlouchají, aby milovali svého bližního jako sebe samého. Dneska je to náboženství ego, to já, jenom já všichni. Pavel ve svém listu a říká, abychom se nenechali svést náboženstvím andělským. Vy jste se jim nechali svést. Ďábel se převléká za anděle světla. Ten ďábel, který se převléká za anděle světla, z podvodu. A odvádí vás od Krista, od jediné spásy pro člověka, od toho Ježíše, který řekl, já jsem cesta, pravda i život, žádný nepřichází k Otci než skrze mne. A lidi, je nám vás lito, obraťte se k Ježíši Kristu Bible, ne k Ježíši Kristu strážné věže, ne k Ježíši Kristu interpretovaného strážné věži, ale sami před Bohem, před jeho tváří, sami čtěte písmo svaté a ptejte se Boha, Bože, zjev mi, kdo je opravdu Ježíš Kristus, protože na tom záleží vaše spása. Ty prozitá, kdo by vzýval jméno Páně, ten bude spasen a tím pánem je Ježíš. Jestliže nebudete vzývat jméno Ježíše Krista, nebudete vzývat jméno Ježíše Krista, zvazíte v pekle, které potíráte. A vy to slyšíte, nedělejte, že neslyšíte. Bůh vás bude dát zodpovědnosti za to, co jste dneska slyšeli. Když jste slyšeli pravdu, Bůh vám to připomene na Božím soudu, pokud se včas neobrátíte, neučiníte pokání a nepřijmete Ježíše Krista Božího Syna, který je způsobem pitvy lovem Bohu. Způsobem své existence svou podstatou, je svou podstatou s Otcem. Homogenes, jak je psáno v řeckém překladu, v řeckém textu Evangelium. Je stejné podstaty s Bohem. Jednorozený, homogenes, jednorozený Boží Syn. A lidi, čím to pokání, kde bude čas, obrátte se k Ježíši, než bude pozdě.